Takže tady bych chtěl ukázat outdoorový nůž od firmy Miltek. Pojďme se podívat na samotný nůž. Čepel je typu clip point. Nůž je černěný kvůli nežádoucím odleskům. Kombinované ostří na přeřezávání řemenů, provazů, oblečení, bezpečnostních pásů a něčeho podobného. Zde je takové vybrání pro lepší penetraci. Čepel je vyrobená z nerezové oceli. Bohužel výrobce neudává z jaké. Zde na hřbetu je zdrsnění třeba na nějakou kůru nebo na nějaké naškrábání materiálu na rozdělání ohně. Co jsem to chtěl? Ručka nebo rukojeť je z tvrzené gumy, protiskluzová textura, oboustranná záštita, zde je zdrsnění na palec pro lepší práci pro vyvinutí tlaku na čepel. Dále zde nechybí průvlek na pojistnou šňůru, která je součástí dodávky. A lze vlastně tento průvlek použít i na rozbití oken nebo na rozbití nějakého kamenu. Nůž má celkovou délku 27 cm, délka čepele je 14 cm, a tloušťka čepele je 5 mm. Takže 5 mm už zaručuje u nože, že by měl něco vydržet. Pouzdro je z kordury, je vyplněno plastovou vložkou proti proříznutí, průvlak na opasek, nylonový popruh na zajištění nože s patentkou. Takže pojďme se podívat na takový malý test, co tento nůž dokáže, co dovede a co si člověk s ním může dovolit. Takže nejdřív bych zkusil nějaké řezání zubaté ostří. Vidíte, že dělá takovéto zářezy. Je lepší řezat špičkou, ale na to už zas není taková páka. Nůž je ostrý, řeže pěkně. Jo, vidíte, je to zubaté ostří. Zakusuje a dělá takovéhle varhánky, nějaké loupání kůry druhou stranou. Také je možné zkusíme sekání. Tento pojistný popruh mě už nevypad. Už má snahu trošku vyjíždět z ruky. Musel jsem si trošku zkrátit tento pojistný popruh.
Takže toto lze. Sekání. Nikde nic vidět není, že bych někde něco zničil. Pojďme se podívat na příčné přesekávání. Samozřejmě rozštípnutí si nebude problém. Nějaké rozštípnutí. Také ne. Musíme udělat díru. Vrtání. Špička. Také dobré. Musíme rozštípnout. Špička je taková ostřejší clip point, takže má snahu trošku vybíhat. Řeže. Dutý brus se pěkně zakusuje. Už se trošku malinko bych řekl otupil, ale pro tuhle tu práci ještě furt stačí. Mám tady polínko, takové větší. Zkusíme ho taky rozštípnout. Štípání není problém. Se to smyká. Špička drží, řekl bych, že se nevohla. Už stále ostrý. Zkusím ho zatlouct do toho pařezu. Když pařez, jak jsem už řekl, není zas tak čerstvý. Už tady asi 3 roky, 4 je. Ještě ho zatluču, zkusíme malinko zapáčit do stran. Když jsme viděli, vidíte, že do půlky zaseklý. Samozřejmě do boku
do boku s ním asi páčit moc nebudete, protože každý, kdo ten nůž má, tak si ho šetří, ale je to jenom takový test, aby se vidělo, co tento nůž za pár korun snese a dojede. Takže vidíte, že takovéhle páčení není problém, když ho otřu. No, nůž je stále ostrý. Dekorát trošku dostal zabrat. Ta ručka. Malinko jsem to tady odřel. Zkusíme si škrtnout. Myslím si, že jak je ten hřbet zdrsněný, že no, to škrtá krásně. To škrtadlo je taky vlastně od Milteku, akorát, že jsem z něj sundal ten plíšek na škrtání, takže vlastně tady se potkali dva výrobky od Milteku. Škrtá pěkně. Takže tomu není co vytknout. Ještě se podíváme na nějaké rozštípnutí. To není problém. Ještě zkusím rozštípnout takhle podél. Jestli mi to povede. Jediné, co je škoda, že tento průvlak je kulatý. Kdyby to bylo vyrobené a trošku jakoby hranaté, tak by to bylo lepší, protože ten tlouk dostává hodně zabrat. Takže lze i špičkou. Vidíte, že jsem to také rozštípl. Tohle je nějaké tvrdší, nějaký jasán asi. Takže ještě zkusíme rozštípnout. Tady už to jde hůř, protože tam je to takové hustší dříví, je tam suk u toho z druhé strany, takže špičkou se většinou neseká. Můžu to přes ten suk zkusit ještě rozštípnout na vejšku. Vidíte, že i napříč není problém. Myslím si, že noži se nic nestalo. Špička není křivá. Jediné, co dostalo zabrat, tak je tadyhle. Vlastně ta vrchní záštita, dá se říct, na ručce nebo na střence, na rukojeti. Nůž stále řeže. Takže za málo peněz hodně muziky. Takže tohle to je nůž od firmy Miltek.